Dobrý den, přátelé. Tak minulý týden se nám to také stalo. Hackli nám první server u našeho vlastního zákazníka. Jednalo se o supply chain útok, všech se nakonec podařilo dát velice rychle dohromady a data obnovit. Napsal jsem o tom blogový článek, odkaz najdete dole pod videem. Nicméně to, proč o tom chci mluvit, je, že mě překvapilo, s jakou rychlostí se podařilo útočníkům obejít antivirus, který jsme na serveru měli. Zabralo jim to zhruba 20 minut a tady nejde o to, že bych si myslel, že vlastně antivirus ty hackery zastaví, to ne, ale doufal jsem, že těm hackerům zabere mnohem víc času se skrz ten antivirus dostat a že nám ten antivirus dá nějaký signál o tom, že se na tom serveru něco špatného děje. A ani jedno se v podstatě nestalo. Když jsem se o tom bavil s nějakými přáteli, tak mi říkali, že vlastně je poměrně jednoduchý ten antivirus obejít. Říkali mi nějaký tipy, jak by se to dalo udělat. Já si myslím, že už ty typy dál neplatí, že vlastně ty antiviry se docela posunuly a není úplně zase tak triviální ten antivirus obejít, zvlášť když je správně nakonfigurovaný, ale pořád to není zase o tom, že by to bylo nemožný, viz ten útok, co se nám stal, kde si myslím, že vlastně oni k tomu vyřazení antiviru použili jednu techniku, kterou jsem měl delší dobu v šuplíku, chtěl jsem na ní natočit právě demo a jen na to nebyl čas. Nicméně tenhle ten útok změnil priority a tak jsem ty věci dal dohromady proto, abych to mohl demonstrovat a vlastně i ostatním tak nějak přiblížit, čeho vlastně jsou útočníci schopní a na co se ještě teda můžeme spolíhat a na co se spolíhat nemůžeme. Tak se pojďme na to podívat. Vlastně teďka vidíme počítač, který je aktuální, jsou tam lednový kumulativní updaty, jsou to Windowsy 21H2 a je tam zároveň antivirus Asset, který bych řekl, že je v poměrně dobrým nastavení. Jo. A když by se teda útočník dostal na tenhle ten počítač a měl tam administrátorský práva, což se právě stalo i v tom našem případě toho supply chain útoku, protože těm útočníkům se podařilo napadnout dodavatele informačního systému, který měl na ten server právě administrátorský přístupy. A ty útočníci by si chtěli stáhnout malware, nebo ten samotný ransomware na ten server, aby ho mohli nasadit, tak vidíme, že pokud se ho pokusí stáhnout, tak vlastně ten asset, který na tom serveru je, nebo na počítači, v tomto případě jsou to vlastně desítky, s assetem pro desktopy, neřekl bych, že je tam nějaký velký rozdíl mezi tím assetem, co je na servery, spíš většinou ten asset, co je na servery, je trošku jakoby starší funkcionálně, tak vidíme, že tentokrát těm útočníkům ten asset zablokoval tu šanci. Co vlastně je úplně nejdůležitější, co by se mohli ty útočníci udělat, je, že budou přenastavit ten asset, tak aby dali výjimku na ten svůj ransomware, který chtějí pustit. Ale pokud je ten asset zaheslovaný, což je vlastně doporučení, tak to nejde. Další možností je vlastně ten asset zkusit odinstalovat. A akorát, že pokud je ten asset zaheslovaný, tak se dostanou ke stejnému problému, že pro odinstalaci je potřeba heslo. Tady je potřeba říct, že častokrát, když ty útoky u těch obětí řešíme, tak neměli třeba vůbec nainstalovaný antivirus, nebo ten antivirus neměli zašifrovaný, zaheslovaný, takže pro ty útočníky bylo velice lehký ho takhle obejít. No, když nejsme schopni ten antivirus modifikovat, ani odinstalovat, tak co kdybychom ho zkusili vypnout jako útočníci? Tak můžeme jít do služeb systému Windows, tam najdeme tu správnou službu, což je Asset Service, a kdybychom ji chtěli stopnout, tak vidíme, že ty možnosti tam nemáme, že je to všechno zašedlý. A kdybychom šli do vlastností s tím, že chceme tu službu zkusit dát jako disabled, restartovat počítač nebo ten server, s tím, že by ta služba příště nenaběhla, tak se dostaneme do stejného problému, nejsou na to oprávnění. A to proto, že ta služba toho antiviru běží v chráněném režimu, nebo je to jakoby chráněná služba systému Windows. Takže další možností by mohlo být jít do správce úloh a zkusit tu službu nebo ten proces, který běží pod tou službou, ukončit. Což zkusíme, ale zase se dostaneme do stejného problému, že nemáme ty oprávnění. V tom případě další, co se může udělat, nebo co by šlo, je můžeme zkusit nějaký jináčí nástroj, který má trošku víc funkcionality a pak vysvětlím i, co je to za funkcionalitu, tak je třeba proces hacker. A když ten proces hacker na ten počítač stáhneme, ani ho nemusíme instalovat, v podstatě ho ty útočníci můžou dotáhnout jako portable verzi aplikace a zkusí ten proces, který je v podstatě náhrada task správce úloh, který je, ale přitom je zároveň mnohem jakoby sofistikovanější, tak
můžeme v tom procesekru si najít ten proces toho assetu, je jich tam hodně, takže to teoreticky můžeme udělat taky tak, že si jako vyfiltrujeme jenom na ten proces, který chceme, a tentokrát ho zkusíme znovu ukončit ten proces. Což se podaří, ale hnedka vznikne další proces, že vlastně ten asset umře a znovu se narodí okamžitě. Když to zopakujeme, jestli to třeba nebyla chyba, tak vidíme, že se to znovu zopakovalo. I ten pit vlastně u toho procesu se mění, takže se vlastně spawnujou nový childy nebo nový procesy. A když to zkusíme znovu, tak úplně stejná situace. Takže jakoby skrz ten procesekr jsou ty útočníci schopní ten asset zastavit nebo ukončit, ale on se hnedka znovu spustí, takže tudy cesta nevede. K tomu můžeme použít třeba další tool, který funguje na obdobném principu jako ten procesekr, akorát, že má mnohem víc funkcionality. A ten nástroj se jmenuje Gmer, my ho stáhneme a vlastně pustíme ho. Důležité taky je vidět, že po celou dobu vlastně ten asset, nebo po celou dobu, co ten útočník, nebo my v tomhletom demo děláme tyhle ty akce, tak ten asset vlastně funkční. A pokud bychom dělali něco, co by se tomu assetu nelíbilo, nebo o čem on si myslel, že se mu snažíme ublížit, tak by nás zastavil. Ale tady vidíte, že vlastně on na nic z toho, co děláme, nereaguje. A když pustíme ten Gmer, což je vlastně nástroj pro detekování rootkitu a malwareu, akorát, že my ho použijeme k jiný činnosti, a to je takový, aby jsme právě nějaký anti-malware software zabili, tak můžeme jít do služeb. A tady si najdeme tu správnou službu toho assetu, což bylo tehle ten ekran, a tady ho zkusíme smazat, tu službu, tímhle nástrojem. To vypadá, že prošlo, teď se to ptá, jestli chceme smazat i ten exe soubor, pod kterým tady ta služba pouštěla, tady dáme, že ne. A jakmile máme zničený záznam o té službě, tak si najdeme ten proces toho e-kernelu přímo v běžících procesech. A v tuhle tu chvíli, když to ho tady najdeme, tak ho zkusíme taky ukončit. A předtím, když jsme ho ukončovali, tak on se vždycky znovu vyspawnoval, znovu se jakoby pustil. Ale v tuhle chvíli není vidět, že by běžel ten e-kernel. Ještě si to ověříme skrz správce úloh. Ale je vidět, že tady ten e-kernel už taky není. Takže to vypadá, že ta antivirová kontrola v tom systému by teďka mohla být deaktivovaná. Což zkusíme ověřit tím, že znovu zkusíme stáhnout ten ransomware. A máme tam nějaké varování. A už vidíme i tu hlášku, zablokoval nám to smart screen. OK, smart screen je nějaká komponenta nebo funkcionalita od Defenderu. Zkusíme se na to podívat systému, to by mělo jít vypnout, neměl by to být problém. Vypadá to, Defender neběží, takže se zkusíme zaměřit jenom přímo na ten smart screen. Zkusíme vyhledat, kde se to nastavuje. A už to tady máme. Do nastavení vypneme kontrolu aplikací a souboru a zároveň smart screen pro Microsoft Edge, což je ten prohlížeč, který používáme, a zkusíme znovu opět stáhnout ten ransomware, který jako útočníci máme někde připravený. A teď tentokrát už se stáhnul, když půjdeme do té služky a tam vlastně ransomware pustíme, tak už nás v tom nic neblokovalo, nebo nevypadá to, že by byl někde problém, a když chvilku počkáme, tak ten ransomware už teďka zašifroval soubory, už vlastně se změnili a za chvilku i nastaví vlastně pozadí té plochy jinačí. Tak to by bylo, jak by se to dalo udělat. A v podstatě, jaký je rozdíl mezi tím správcem úloh, kterýmu se nedařilo zabíjet vlastně ten proces toho e-kernel, a mezi tím procesekrem. Takže si zkusíme vygooglit nějaké nejčastěji pokládané otázky. A tady vidíme, že je vlastně mezi nejčastějšími dotazy vlastně, proč byl procesekr schopný ukončit proces, který vlastně běžný task manager není schopný ukončit. A to z toho důvodu, že proces, který vlastně ten Gmer, oni s sebou přitáhnou ovladač do systému, který spustějí a skrz něj vlastně provádějí ty volání nebo ty dotazy nebo příkazy pro ukončení nějakých procesů, úpravu služeb, úpravu registru, úpravu souboru. Tam jde totiž o to, že ne každý to ví, že vlastně nejvyšší oprávnění v systému nejsou
ani administrátor, ani systém, což jakoby už častokrát lidi vidí, že je nějaké administrátorské oprávnění, pak můžeme mít proces spuštěný v režimu systému, ale ještě pod tím je vlastně nějaký kernel mod, nějak vlastně procesy nebo funkce, které se vykonávají v rámci kernelu, což je úplně jakoby to nejvíc. V rámci vlastně tohohle toho kernel ringu, kernel modu běží i samotný antivirus. A jediný, jak jsme schopni ten kernel mod získat, je právě tím, že do toho systému vložíme nějaký ovladač, který poběží v tom kernel modu a my pak z toho user spaceu nebo z těch běžných aplikací budeme volat jeho funkcionalitu. A takhle to právě dělá ten proces hacker a zároveň i ten Gmail. Samozřejmě pak jsou i další způsoby, jak by se ten antivirus dal odebrat, tak nejjednodušší způsob asi je restartovat ten počítač nebo server v rámci nouzového režimu. To, proč to útočníci častěji nedělají touhletou cestou, je proto, že oni v případě, když restartujeme ten server nebo počítač v nouzovém režimu, tak se na něj už nedostaneme přes dálnou plochu, protože ta je vlastně v tu chvíli deaktivovaná. Což útočníkům dělá problém, protože oni většinou nemají fyzický přístup k těm serverům ani k těm počítačům, protože útočí je na dálku. Takže jediná možnost, nebo to, co oni pak často dělají, je, že si na ten počítač nebo server nainstalují TeamViewer nebo nějaký jiný program a oni mají zase speciální ovladače, kterými jsou schopni se restartovat nebo restartovat to zařízení v nouzovém režimu a stejně dovolit tomu někomu, kdo je v dálce, připojit se na to zařízení v tom nouzovém režimu. A v nouzovém režimu většinou vůbec ty služby těch antivirů nenabíhají a tudíž se dá celá ta služka třeba to antiviru smazat. A to je zase jakoby něco, co ty útočníci provádí nebo je vidět jakoby při reálných případech, že třeba ten TeamViewer použijou. A další možností, i kdyby jakoby ta služba nějak běžela, tak třeba i ESET má nějaký ESET Uninstaller, což je vlastně utilita, která slouží pro odebrání ESETu v případě, když třeba zapomenete to konfigurační heslo nebo se ho chcete zbavit, nebo třeba se při odinstalaci pokazí. A je to legitimní utilita, kterou taky můžete pustit v nouzovém režimu a ona dokáže odstranit všechny komponenty ESETu, jakýkoliv jakoby produktu ESETu, takže jak antivirus, tak smart security, tak i server security a tak. Takže pokud se útočníkům podaří ten server počítač dostat do nouzového režimu a zároveň se do něj připojit, tak je velice jednoduchý odebrat antivirus. Pokud tu možnost nemají, tak se to dá vlastně skrz ten Gmail, jak jsem to ukazoval já, se dá odstranit nebo deaktivovat antivirus z běžícího systému. Pro nás jako pro obránce je důležité vědět, že to je vlastně možný, jak moc těžký to pro ty útočníky je. Popravdě, já sám jsem to viděl, že takové věci se udělat dají, ale třeba v těch případech, co jsme řešili u zákazníků, jsme většinou tu sofistikovanost těch útočníků takhle neviděli. Jo? Většinou ty útočníci nebyli schopní ten antivirus tímhle tím způsobem obejít. Častokrát je ten antivirus, to, že tam bylo nějaký heslo na tom antiviru, zastavilo, že nebyli schopni se přesto dostat, nebo jim trvalo delší dobu, než se přesto dostali a zároveň při tom, jak se snažili ten antivirus obejít, tak ten antivirus generoval nějaké události, protože chytali jejich nástroje a dával nám to vědět do centrální konzole nebo do centrálního serveru, což zase alarmovalo správce, aby šli se podívat, jestli se na té stanici nebo na tom serveru děje nic špatného. V tomhle případě, co jsme řešili vlastně u toho našeho zákazníka, k ničemu takovému nedošlo, což je blbý, protože jak ty útočníci budou sofistikovanější a sofistikovanější, schopnější, tak i pro nás jako pro správce bude těžší je včas detekovat a bránit jim. Ale jako, o tom to je. IT je těžký obor hlavně na to, že těch znalostí, co je potřeba, je obrovské množství a neustále se vlastně ta situace mění. Ale na druhou stranu je to i to vlastně krásné na tom našem oboru, že je pořád co se učit a dá se neustále zlepšovat. Tak doufám, že se vám to demo líbilo. Pokud máte nějaký postřehy, nápady, napište do komentářů nebo mi pošlete e-mail a koukněte se taky na ten článek na tom blogu, co jsem napsal. Myslím si, že je to zajímavý a třeba tam najdete i něco, co pomůže zlepšit zabezpečení vaší sítě. Mějte hezký den.